Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu o Ludvíku Svobodovi, v němž se necháme inspirovat jeho knihou Z Buzuluku do Prahy a který je součástí cyklu pořadů Naši hrdinové. Dnes dokončíme příběh rodiny Svobodových, který jsme otevřeli minule, ale protože je dlouhý, tak jsme ho nemohli dokončit. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Asi po 10 dnech přijela do Hroznatína skupina gestapáků hledat pohřešovanou Irenu Svobodovou a její dvě děti. Němečtí policisté uzavřeli vesnici, aby nikdo neunikl. S prohlídkou začali nejprve u nejedlých. Wo ist Frau Svobodová? Nevíme, byla tu, ale odjela. Říkala, že jede do Prahy. V zápětí nastal krutý výslech. Všechny dospělé od sebe oddělili a postavili každého zvlášť. Hospodáře odvlekli do komory a ještě než mu položili první otázky, stloukli ho do krve. Kdy k vám Svobodová přijela? Zeptali se mého bratra, když už se jim zdálo, že bude odpovídat tak, jak by si přáli. Asi tak před týdnem. A kdy od vás odjela? Asi před 2 nebo 3 dny, už nevím přesně. I s dětmi? Ano, vzala obě děti sebou. A kam odjela? To vám neřekla? Ale ano, do Prahy k nějakým známým. Jak se jmenují ti známí? Znáte je? Nevím, neříkala, ke komu pojede. Svobodovi mají v Praze mnoho známých. Gestapáci bezradně přerušili výslech. Šli se mezi sebou poradit. Zjišťují, že se výpovědi v ničem nerozcházejí, že všichni vyslýchaní odpovídají stejně. To proto, že se naši příbuzní mezi sebou už předtím přesně domluvili, co budou odpovídat a s určitostí počítali s tím, že gestapo přijde a kam by šlo jinam, než do mého rodiště, k mým příbuzným. Kromě mého nevlastního bratra, nikdo z rodiny nejedlých nevěděl o tom, že má manželka nešla na nádraží, nýbrž k hladkým. I to bylo pro gestapácký výslech dobré. Když gestapáci řádili u nejedlých, rodina rolníka Hladkého o tom ještě nevěděla. Zoe se v těch okamžicích právě chystala navštívit babičku u nejedlých. Měla obrovské štěstí. Když vyšla z domu, potkala domkáře Františka Kudrnu, mého kamaráda z mládí, který viděl příjezd gestapáků k nejedlým a ten dcerku ducha přítomně varoval. Šťastná náhoda, byla by padla gestapákům přímo do rukou. A další nelze ani domyslet. U Hladkých byl okamžitě poplach. Manželka s dcerou vylezly po skobách na sloupech stodoly na půdu a schovali se až nahoře pod střechou ve slámě. V obavách tam strávili celé odpoledne. Nemohli tušit, že se neohroženým vesničanům z Hroznatína podaří gestapáky zmást a z obce je chytře vystrnadit. Hodně jim přitom pomohla i omezenost Himmlerových pochopů. Když skončili výslech u nejedlých, poslali na nádraží do blízkého Rudíkova hlídku, aby zjistila, zda má žena skutečně odjela. Přednosta Rudíkovské stanice se zachoval také velmi duchapřítomně. Neviděli jste náhodou, spustili na něho česky, když mu ukázali svůj služební odznak na řetízku, že by odtud asi tak před 2-3 dny odjížděla paní Svobodová s dětmi? Paní Svobodová... Přednosta jméno pomalu slabikoval, jako by se rozpomínal. Vypadalo to velmi přesvědčivě. Ale ano, viděl jsem ji docela určitě. Odjížděla s dcerkou a chlapcem. A určitě se nemýlíte, to ji tak dobře znáte.
Omyl je prosím vyloučen. Znám paní Svobodovou velmi dobře, protože jsem s dětmi často dojížděla. Kam si koupila jízdenku? To prosím nevím. To si už nepamatuji. Nebylo to do Prahy? Přednosta se na maličký okamžik zarazil. Jsou pronásledovaným na stopě? Podřekl se někdo? Zradil je? V hlavě se mu vyrojil šťastný nápad. Do Prahy si lístek nekupovala. Do Prahy určitě ne. To bych si musel pamatovat, protože tam jezdí od nás málo lidí. Gestapáci uvěřili. Určitě jela do Prahy, ale je tak mazaná, že nás chtěla svést ze stopy. Jízdenku si koupila někam jinam, ale nás nepoplete, my ji už v Praze objevíme. Páni od gestapa byli svými policejními závěry tak uneseni, že se už ani v Hroznatíně nezeptali, zda tam nežijí nějací další moji příbuzní. Když gestapáci z vesnice odjeli večer, jakmile se důkladně setmělo, putovali tři ženy zahalené ve vlněných šátcích z Hroznatína do nedalekého Nového Telečkova. Oblečeny ve vesnických šatech šly polními i lesními cestami i necestami s nůšemi přaden na zádech, aby si dali u dědečka Kotačky utkat lněné plátno. Dvě z těchto v uvozovkách vesničanek byly ty, po nichž tajná policie tak usilovně pátrala, Irena a Zoe Svobodovi. A tak se má žena s dcerou za doprovodu mé sestry Marie Hladké šťastně dostali do Nového Telečkova, kde se skrývali u mého příbuzného zedníka Kotačky na výměnku jeho otce a u dalšího dobrého vlastence, domkáře Kratochvíla. Syn Miroslav v té době odjel do Brna, aby vyrozuměl studenty Žůrkovi a pak do Kroměříže a Nezamyslic, kde upozornil spolupracovníky, že je vše vyzrazeno. V Nezamyslicích chtěl Mirek varovat parašutistu Kasíka a případně ho převést k mým příbuzným na Velkomeziříčsko. Netušil, že Kasík je už konfidentem. Měl jsem tam hodně příbuzných a dobrých přátel, oddaných vlastenců, na něž bylo možno plně se spolehnout. Mirek se při odjezdu do Brna zastavil v Rudíkově na poště pro peníze. Na poště mu je nevydali, řekli mu, že peníze vrátili, aby nemuseli gestapu oznámit jméno toho, kdo obnos vyzvedne, jak jim to gestapáci nařídili. 26. listopadu 1941 byl Mirek společně s našimi příbuznými v Nezamyslicích zatčen. Toho dne byla pozatýkána celá kroměřížská a ostravská tajná organizace, která měla styky s parašutisty nadporučíka Němce. V Nezamyslicích byl zatčen též Kasík, který se i ve vazbě vydával za vlastence, aby se od zatčených dozvěděl co nejvíce podrobností. Tento zrádce se dal plně do služeb gestapa, vzal si německou policejní úřednici a později byl poslán na frontu. V Itálii jeho stopa skončila. Zatčení byli dopraveni do Ostravy, kde byli podrobeni nelidskému mučení. Hitlerovci se chtěli dovědět, kde se skrývá parašutista Ryš a má žena s dcerou. To byli jediní, kdo jim dosud chyběli. Paní Ludmila Rajtová, která se po válce vrátila z koncentračního tábora v Ravensbrücku, mi vyprávěla, že viděla, jak Mirka vyslýchala tlupa gestapáků. Vyrazili mu všechny zuby, slibovali, že ho pustí, když řekne, kde je maminka a sestra. Ale Mirek neprozradil nic. Po válce jsem dostal od dělníka Jaroslava Bomského z Radvanic dopis, v němž o Mirkovi napsal, byli společně vězněni.
Bože, Mirku, jak tě to zřídili, ti psi gestapáčtí. Ani před tvým mládím necouvli, byl chudák samá modřina a boule, oči zalité, ústa plná krve, a když se probral zemdlob, v bezvědomí ho hodili do cely, jeho první slova byla: nic jsem jim nepověděl. Neplakal, ba v žertu říkával: tak vidíš, Jarku, nedávno jsem chtěl zkusit, jak to v bunkru vypadá, a teď už to vím. Byl jsem tam svázán do kozelce den a dvě noci. Byl to 17letý hoch, ale statečnější než mnohý starší. Nikdy nelitoval, že do něčeho strkal prsty a že teď musí za to trpět. Když někdo ze spoluvězňů naříkal, že kamarád nevydržel, vyprávěl jsem jim vždycky o Mirkovi. Pak se zastyděli. Poslední Mirkova slova máme zapsána v kalendáříčku kroměřížského obchodníka Bohumila Brázdy, který byl zapojen v kroměřížské skupině a také popraven. Chce se ti pít a zdá se ti, že vypiješ moře. To je přesvědčení. Vypiješ ale dvě sklenice a máš dost. To je faktum. Mirek byl s těmi, které nacistický staný soud neodsoudil k okamžitému trestu smrti, odeslán do koncentračního tábora v Mauthausenu s poznámkou RU. Návrat nežádoucí. 7. března 1942 ho SS-ácký lékař zavolal a řekl mu, že ho musí léčit, protože má tuberkulózu. Dal mu smrtelnou injekci a chlapec okamžitě skonal. Tuto poslední zprávu mi po válce sdělil profesor doktor inženýr J. Čabart, který v Mauthausenu spával vedle Mirka a byl svědkem, když byl syn volán 7. března 1942 asi o 5. ráno na ošetřovnu, odkud se už nevrátil. V Novém Telečkově připravili mé ženě a dceři u kotačků a kratochvílů pod podlahou úkryt. Ve dne samozřejmě vycházet nesměli, jenom někdy v noci je příbuzní vodili na krátké procházky. Tato situace byla svízelná z několika důvodů. Gestapo po mé manželce a dceři usilovně pátralo. Na veřejných budovách tehdy visely jejich fotografie se zatykačem. Za vyzrazení byla slibována vysoká odměna. Za ukrývání hrozila smrt. V obcích kolem mého rodiště zatklo gestapo řadu mých příbuzných a odvleklo je jako rukojmí. A navíc, nešťastnou shodou okolností, v kraji pátrali po parašutistovi Kubišovi, po jednom z těch, kteří provedli atentát na Heidricha, měl totiž někde u Velkého Meziříčí příbuzné. Jednou skončil zátah německé policie a vojska asi 200 metrů od Kotačkovy chalupy, kde se manželka s dcerou skrývali. Jindy zase ke Kotačkovům přišla německá hospodářská kontrola, právě když zabíjeli. Mé rodině tenkrát pomáhal jeden z mých příbuzných, Jan Doležal, syn rolníka z Horních Heřmanic. Zásoboval je jídlem, chodil s nimi v noci na procházky a spolu s Kotačkou a Kratochvílem jim pro všechny případy vykopal v lese skrýš. Když se Mirek nevrátil a manželka neměla o něm žádné zprávy, vyslala Jana Doležala do Kroměříže ke svému švagrovi Strakovi, aby se dozvěděla, co se stalo se synem a jaká je situace v Kroměříži. Bylo předjaří roku 1942. Schylovalo se už k ránu, ale byla ještě tma. U jednoho z kroměřížských domů se zastavil mladý muž.
Opatrně se rozhlédl a pak prudce zazvonil na zvonek, u něhož byl štítek se jménem Straka. V tom domě bydlil můj švagr a švagrová, sestra mé ženy. Tak už je tu zase máme, řekl švagr své manželce, oblékl se a šel otevřít. Čekali gestapáky, kteří u nich dělali pravidelné prohlídky, protože se domnívali, že tam objeví mou ženu Irenu. Při jedné z prvních prohlídek se dali slyšet, že jim nejde o paní Svobodovou, nýbrž o ty parašutisty. Slibovali Strakově rodině hory doly, když je uvede na stopu. Švagr se tvářil, jako by těm jejich falešným slibům uvěřil. Řekl jim: Pánové, já vám věřím, když jste se zaručili, že se mé švagrové nic nestane. Sdělím jí to, jakmile se objeví, a jsem přesvědčen, že k vám se mnou i hned přijde. V domovních dveřích čekal gestapáka Wiedermerta se psem, který ho vždycky doprovázel. Místo něho se tam objevil mladý, pěkně urostlý člověk v tmavém obleku. Co si přeje? Jste pan Straka? Švagr přikývl. Strýčku, jsem Jan Doležal, přináším zprávy od tetičky Svobodové, musím s vámi mluvit. Švagr zůstal bezradně stát. Je to snad zase nějaká gestapácká léčka? Pozval příbuzného, jehož v životě neviděl, dál. V bytě u Straků návštěvník vyprávěl o mé ženě tolik podrobností, že mu uvěřili. Dověděli se, že je dobře ukryta, museli však odpovědět na dotaz, co je s mým synem Mirkem. Dlouho jim do řeči nebylo. Jenda Doležal měl šetrně své tetě Svobodové sdělit, že Mirka zatklo gestapo a společně s jeho strýčky, manželčinými bratry, odtransportovalo do koncentračního tábora v Mauthausenu. Byli by si měli ještě mnoho co vyprávět, ale oboustranná opatrnost je přinutila k rozloučení. Stalo se to právě včas. Jenda Doležal se totiž před domem potkal s gestapáky. Po několika minutách u Straků znovu zadrnčel zvonek. Pan Wiedermert. Vy jste tu měl, pane Strako, návštěvu? Hned tak brzy ráno? Švagr usilovně přemýšlel, co říci. Viděli Jendu Doležala, nebo nás jen tak zkoušejí? Soudíte-li podle kouře z cigaret, jste na omylu. Kouřím teď i v noci. Čekáme vás. Ale na návštěvě tu někdo byl, ne? Gestapák se zadíval švagrovi přímo do očí. Tož ano. Váhal švagr s odpovědí. Chtěl získat čas, aby si mohl vymyslet něco, co by vypadalo alespoň trochu pravděpodobně. A kdo pak tu u vás byl? Dotíral znovu Wiedermert. Totiž, já se vám tedy přiznám, začal vyslíchaný vyprávět. Obličeje gestapáků se napjaly vzrušením. Mám 13letou dceru, však ji znáte. To víte, dospívá, je dosti chudokrevná. S přídělem nevystačíme, proto nám občas můj bratr nosí mléko. Gestapáci byli viditelně zklamáni. Švagrová se nenápadně vytratila, šla jakoby za úklidem. Jméno vašeho bratra a odkud je? Striktně přikázali. Rolník Straka ze Šelešovic. Teď švagr už jen potřeboval získat čas, neboť jeho žena odešla k sousedům, aby pomohli zachránit situaci. Upoutal pozornost tajných policistů ke své knihovně. Přehrabovali se v ní, nalecos se ještě vyptávali a minuty ubíhaly. To bylo v těchto okamžicích nejdůležitější. Švagrová se konečně vrátila a nenápadným pokynem dala najevo, že je vše v pořádku. Gestapáci odešli jako obvykle s významným
Brzy naschledanou. Nervově vyčerpaný švagr ulehl na pohovku. Jeho žena ho uklidňovala. Sousedův František sedl na kolo a jel do Šelešovic. Teď může být někde za Jarohněvicemi, určitě dorazí včas. Řekla jsem mu, aby vyřídil, co jsi vypovídal. Snad to dobře dopadne. Dopadlo to dobře. Gestapo se skutečně do Šelešovic rozjelo. Rolník Straka se po jistém váhání, což působilo velmi přesvědčivě, přiznal, že v Kroměříži byl. Co jste tam dělal? Já vím, že se to nemá, ale vezl jsem tam neteři trochu plnotučného mléka. Jak jste byl oblečen? Co jsem měl jako na sobě? Počkejte, tmavé šaty. Výslech byl u konce. Gestapáci si mezi sebou řekli es stimmt a odjeli. Nešlo jim přece o bandasku mléka. Pro tentokrát tedy Strakovi z Kroměříže vyhráli. Ovšem asi za půl roku si pro ně gestapáci přišli a jejich malá dcerka zůstala až do konce války odkázána na milost cizích lidí. Své vězení sice přežili, ale manželčina sestra si z vazby přinesla těžkou chorobu, již později podlehla. Po návratu z Kroměříže podal Jenda Doležal manželce zprávu o situaci tamnější ilegální skupiny a o osudu našeho syna. Vyprávěl jí, jakému nebezpečí unikl a že rozhodli pouhé 2-3 minuty. Manželka ho prosila, Jendo, buď opatrný, kdyby tě chytili, víš, co tě čeká. Přísahal, že kdyby byl zatčen, neřekne ani slovo, i kdyby z něho řemeny kůže tahali. Své slovo také dodržel. Zakrátko ho navštívil vzdálenější příbuzný. Kategoricky žádal, aby mu Jan Doležal sdělil, kde se nacházejí ty ženský svobodovy. Jistě o nich ví, když před několika dny žádal jeho otce, starostu obce, aby jim opatřil falešné občanské legitimace. Jestli mu Jan Doležal neřekne, kde ty dvě ženské jsou, udá ho gestapu. Ten bláhový člověk se domníval, že když vydá tetu a sestřenici své ženy gestapákům, že mu za odměnu propustí jeho manželku, která byla vzata jako rukojmí a dána do koncentračního tábora. Byla to má neteř. Jenda Doležal nepředpokládal, že má před sebou tak špatného člověka, který by se snížil k udavačství. A přátelsky, jako příbuzný příbuzného, ho poučil. Jak se však mýlil. Zakrátko se ukázalo, že výhrůžka nebyla planá. Jan Doležal byl zatčen. Gestapo provedlo konfrontaci s jeho příbuzným, který mu do očí tvrdil to, co mu řekl při návštěvě. Po konfrontaci Jana Doležala strašlivě mučili. Pověsili ho za nohy. Zuby mu vytřískali, celé tělo mu rozbodali, ale hrdina až do své smrti v Mauthausenu nepromluvil. Jan Doležal byl opravdový vlastenec. Podlý udavač si neuvědomil, že kdyby byl Jan Doležal nesnesl mučení a promluvil, že by gestapáci vyvraždili nejméně 10 rodin z Hroznatína, Nového Telečkova, Horních Heřmanic a Zečbánic u Moravského Krumlova, kde se všude moji nejbližší ukrývali. A jeho naděje, že za udání pustí jeho manželku z koncentračního tábora, mu nakonec stejně nevyšla. Nebo další příklad lidské statečnosti. Jednou v dopoledních hodinách oral na poli nedaleko Kotačkových kočí Stanislav Maštera, jenž pracoval u rolníka Dvořáka v Telečkově. Zapomněl si však doma zápalky a tak si pro ně šel ke Kotačkovým, s nimiž byl v dobrém sousedském vztahu.
Přeskočil zamčená vrátka, pes na dvoře na něj jako na známého nezaštěkal a náhle se objevil před zasklenými dveřmi světnice. Má žena s dcerou se už nestačili ukrýt. Z nenadání stál před nimi cizí muž. Obrátili se, aby jim nebylo vidět do tváře, ale už bylo pozdě. Kočí maštera je poznal podle fotografií na zatykači gestapa. Vy jste svobodovi, že? Zeptal se sám nenadálým setkáním překvapen. Manželka se zeptala, jste čestný člověk? Bez váhání přisvědčil, tak mi slibte rukou dáním, že jste nás neviděl. Kočí podal mé ženě ruku, pevně ji stiskl a slavnostně prohlásil. Jako československý voják v záloze znám své povinnosti a na svou čest vám slibuji, že o vás nikomu nepovím. A kdybyste potřebovali schovat na jiném místě, řekněte mi a já se o to postarám. A opravdu kočí maštera pobyt mé rodiny neprozradil. Udělal ještě něco navíc. Za nějaký čas v Rudíkově pomši před kostelem rozhlásil, že kdesi na louce u Telečkova přistálo v noci nějaké cizí letadlo a že si ty dvě svobodovy ženské odvezlo. Hned se to rozkřiklo a zpráva se dostala až k německým úřadům. Gestapáci se této povídačky rádi chytili a přijeli si to na místo zjistit, neboť K.H. Frank nařídil, zejména po bitvě u Sokolova, intenzivně pátrat po mých příbuzných. A protože gestapo pátralo bezúspěšně, rádo případ mé ženy a dcery uzavřelo, aby už mělo od Franka pokoj. Od té doby měla manželka s dcerou trochu více klidu. Dáli se vůbec o nějakém klidu hovořit u psanců, skrývajících se 3,5 roku doslova pod zemí. K dezorientaci gestapa pomohl i lístek, podepsaný manželkou a odeslaný z Rakouska známým do Kroměříže. Na jaře 1943 se z iniciativy Fanušky Černé manželka s dcerou přestěhovali z Nového Telečkova do Džbánic u Moravského Krumlova. Zoe cestovala s mým bratrancem Slávkem Doležalem vlakem na legitimaci Fanušky Černé, vedoucí obchodu ze Džbánic, která převoz organizovala a mou ženu sama přepravila nákladním autem. Na cestu jí půjčila legitimaci své sestry, učitelky Boženy Černé. Byla to velmi smělá a nebezpečná přeprava. Podařila se však, neboť Fanuška Černá ji zorganizovala velmi důmyslně. Zoe se Slávkem měli na cestě nepříjemnou nehodu, která málem skončila špatně. Když totiž v Brně přestupovali do vlaku jedoucího do Ivančic, přisedla k ním do kupé žena, v níž Zoe poznala Němku, svou dlouholetou soukromou učitelku němčiny z Kroměříže. Zoe pohotově vstala, postavila se k Němce zády, sebrala zavazadlo a k překvapenému Slávkovi prohodila, že si někde zapomněla ten druhý kufřík. Profesorka ji nepoznala. Oba dva mladí, kteří si hráli na zamilovaný pár, přešli do druhého vozu a zbytek cesty už proběhl bez komplikací. Na výměnku u rodiny Černých jim Fanuščin bratr, rolník Bohuslav Černý, důmyslně připravil kryty pod podlahou, do nichž se často museli uchylovat. U rodiny Černých se manželka s dcerou ukrývali až do konce okupace, ovšem i tam hrozilo neustálé a velké nebezpečí. Ve Džbánicích byla svízelná situace. Gestapo, německá kriminální policie, šutzpolicaj a hospodářští kontroloři si tam podávali dveře.
Manželka například onemocněla a fanuška Černá musela schánět léky. Umožnila také mé dceři dálkové studium na brněnské střední škole. Zoe se ovšem musela proměnit ve Františku Černou. Ve studiu dceři velmi obětavě pomáhala fanuštěna sestra učitelka Božena Černá. Jaké měla rodina Černých komplikace, to dokreslí alespoň tento jeden příklad. Vzdálená příbuzná rodiny Černých, která u nich pracovala, se dozvěděla, že fanuška ukrývá dvě neznámé osoby. Nezbylo než jí říci, o koho jde. Musela odpřisáhnout, že to nikomu neprozradí, ale dívka nedržela jazyk za zuby a prozradila to svému otci. Ten přišel k Černým pro cigarety a tvářil se tak, že na něm všichni poznali. Je do všeho zasvěcen. Obávali se, že to ohlásí gestapu, z něhož měl smrtelný strach, aby tak zachránil dceru i sebe, kdyby náhodou gestapáci našli Svobodovi u Černých. Čekali jen, kdy Damoklův meč dopadne. Ale ještě než všechno stačili domyslet, přiběhl někdo zvenku a křičí: Emil leží zabitý na silnici. Jak se to stalo? Když odešel od Černých, chtěl naskočit a svést se na nákladním autě, kterým přes Džbánice projížděli národní hosté v uvozovkách. Němečtí přistěhovalci. Chytil se vzadu za postranice, ale nějaký Němec ho udeřil přes prsty. Litčin otec se musel pustit, nohy mu však zůstaly zaklíněny na autě. Automobil ho usmíkal k smrti. Už nepromluvil. Litka byla pochopitelně zdrcena, neboť fanuška Černá jí tu tragickou událost vysvětlila jako trest boží za to, že porušila přísahu. Děvče až do konce války nic neprozradilo. Zásluhou všech dobrých lidí, kteří poskytovali mé rodině úkryty, kteří mé ženě a dceři v té těžké době obstarávali obživu, lidí, kteří nehleděli na vlastní nebezpečí spojené s přechováváním dvou žen hledaných německou policií. Zásluhou všech těchto statečných lidí jsem se mohl po válce s manželkou a dcerou šťastně setkat. Všem jim vzdávám hluboký dík. Jejich zásluhou unikly gestapu, trýznění a jisté smrti. Tohle všechno, co jsem teď ve zkratce popsal, jsem za války nevěděl. Za pobytu v Polsku jsem dostával o rodině zprávy často, neboť do obsazené vlasti jezdívali kurýři. V Sovětském svazu jsem až do jeho přepadení dostával o rodině pravidelné zprávy, že je v pořádku. V roce 1940 mi sovětské úřady nabídly, abych vyzval svou rodinu k přechodu na Slovensko a oni, že zajistí její přechod ze Slovenska do Sovětského svazu. Nechtěl jsem však rodinu vystavit nebezpečí při přechodu slovenských hranic a proto se tato velkorysá nabídka neuskutečnila. V březnu 1942 jsem dostal do rukou výstřižek z protektorátních novin. V seznamu popravených byla uvedena také Irena Svobodová. Náš vyslanec v SSSR Zdeněk Fierlinger dal zprávu prověřit a zjistil, že nešlo o mou ženu. O tragické smrti syna Miroslava jsem se dověděl v době nejtěžších bojů na Dukle. Lístek se zprávou od mého krajana Vaňka z Rudíkova, který žil v té době na Slovensku, byl účastníky slovenského národního povstání zaslán do štábu 1. československého sboru v SSSR. O manželce a dceři mi přinesl dobré zprávy sovětský spisovatel Veršinin v době, kdy jsem byl už členem košické vlády.
Hloubkový průzkum partizánského štábu 2. ukrajinského frontu zjistil, že jsou pod ochranou partizánů někde na jihozápadní Moravě. Byl jsem vybídnut, abych jim poslal dopis. Je to neuvěřitelné, ale tento dopis se přes frontu ještě před koncem války skutečně k adresátkám dostal. Nezapomenutelné jsou dojmy, vzpomíná manželka, na setkání s našimi osvoboditeli. Do Džbánic se Rudá armáda probojovala teprve po silném leteckém a dělostřeleckém bombardování. Některé domy hoří, na ulicích jsou ranění, jsme však svobodní. Žena a dcera poprvé po 5 letech volně vyšly mezi lidi. Pomáhali ošetřovat raněné. Lid nadšeně vítá Rudou armádu a děkuje jí za osvobození. Džbánicemi prochází štáb sovětského protitankového a dělostřeleckého útvaru. Lidé upozornili sovětské důstojníky na mou manželku a dceru. Už jsou u nich a srdečně se s nimi zdraví. Dlouhé obětí. Znám vašeho muže, říká lékařka dělostřeleckého útvaru. Léčila jsem ho v boji u Žaškova. První československá brigáda byla tehdy v těžké situaci. Narychlo jsme jí přijeli na pomoc proti přesile německých tanků. Váš muž měl prudký záchvat malárie. Spasíbo vám, dragája, děkuje manželka dojatě za péči, kterou mi sovětská lékařka na Žaškovském bojišti poskytla. Nět za što i das vidáňa. Ženy se srdečně loučí. A tak jsem se 9. května 1945 se ženou a dcerou téměř po 6letém odloučení šťastně shledal. Bylo to v Podivíně na Moravě, v zahradě mlynáře Baunera. Vylíčil jsem alespoň ve zkratce celou historii jedné ze skupin domácího odboje, abych ukázal, jak těžko se našim odbojovým pracovníkům ve vlasti bojovalo. Zvlášť tehdy, když měli proti sobě nejen zákeřné gestapáky, ale ještě zákeřnější nepřátele ve vlastních řadách, zrádce a konfidenty. A vylíčil jsem tuto historii také proto, abych ukázal, kolik bylo jen v této jedné skupině statečných lidí, hrdinů a skutečných vlastenců. Asi 160 osob, spolupracovníků skupiny parašutistů nadporučíka Němce, bylo tehdy na Ostravsku, Kroměřížsku, Přerovsku, Brněnsku a Velkomeziříčsku v souvislosti s vyzrazením její činnosti zatčeno. 91 jich bylo popraveno nebo umučeno v koncentračním táboře v Mauthausenu a v brněnských kounicových kolejích. Byli to nadporučík Bohumil Němec, četař František Ryš s manželkou, četař František Brauner, mudr Alois Dubovský, praporčík František Pavličík, Antonín Reit, správce Bohumil Brázda, plukovník Karel Dimeš, poručík Josef Švágera, Teodor Sahánek, František Vitovský, Jan Doležal, bratři Jaroslav a Eduard Stratilovi, Miroslav Svoboda, bratři Alois a Stanislav Žůrkovi, Jakub Zaoral a dalších 72 spolubojovníků. Téměř všichni moji příbuzní byli dáni do koncentračních táborů a mnozí z nich válku nepřežili. Z rodiny mé manželky zahynula její matka Aneška Stratilová, která se tak obětavě starala o naše parašutisty. Obstarávala jim potraviny a pomáhala i finančně. Prošla několika koncentračními tábory přes Osvětim do Ravensbrücku. Tam byla známa pod jménem Aneška.
V lese, v železničním vagóně, zahynula 23. dubna 1945 v plynu s poslední skupinou ravensbridských žen. Stalo se tak 5 dní před osvobozením, neboť 28. dubna večer SSáci z tábora odešli a velitelkou tábora se prakticky stala mudr Zdeňka Nedvědová. Manželčina matka ještě v poslední chvíli urputně bojovala. Podařilo se jí před vehnáním do plynové komory utéci a za pomoci druhých žen se ukrýt pod prázdným sudem. SSáci ji však našli. Dopomohli jim k tomu Vlčák. Strašně ji mučili, vlasy rvali, byli, kopali. I zuřivý Vlčák zasekával své tesáky do jejího, už bez tak k smrti zmučeného těla. Do plynové komory ji odvlekli už polomrtvou. Tato statečná žena dobře věděla, jak blízko je Rudá armáda a s ní i osvobození. Jen ať se alespoň děti vrátí, říkávala. Nevěděla, že její vnuk Miroslav i synové Eduard a Jaroslav zahynuli již před 3 roky, 7. března a 7. května 1942 v koncentračním táboře Mauthausenu. Nevěděla, že synové zahynuli stejnou smrtí jako ona v plynové komoře. Otec manželky Eduard Stratil a sestra Aneška Straková zemřeli po návratu z koncentračního tábora. Jen několik vězněných se po velkých útrapách v koncentračních táborech vrátilo domů. Některé rodiny byly vybity celé, z jiných zůstali jen někteří členové. K tak krvavým ztrátám však nemuselo dojít, kdyby parašutisté a lidé, kterým se svěřili, byli opatrnější a kdyby dodržovali přísné zásady konspirace. A pak ovšem, kdyby se nevyskytli zrádci. Parašutistu Františka Ryše dopadlo gestapo teprve na jaře 1942. Bránil se zuby nechty, střílel, ale přesto byl přemožen a zajištěn. Mučili ho v kounicových kolejích, zachoval se však jako opravdový chlap. Byl i se svou ženou ubit, aniž svým trýznitelům cokoliv prozradili. Teprve pak gestapo zlikvidovalo i jeho bratra Rudolfa, který má největší podíl na vyzrazení celé sítě, protože nejen zradil, ale navíc dobrovolně pomohl gestapu dopadnout parašutisty Němce, Braunera i Kasíka a vyzradil jejich pomocníky. Zrádci se nemohli dočkat ničeho jiného než opovržení. Na hrdiny našeho domácího odboje však náš lid nikdy nezapomene. To by se, vážení přátelé, pan armádní generál Ludvík Svoboda, prezident Československé socialistické republiky, divil, kdyby slyšel některé dnešní v uvozovkách lidi, jak hanobí nejen jeho a jeho rodinu, ale všechny vlastence a jak hanobí Rudou armádu a sovětský lid. Doufejme, že už se doopravdy začíná blízkat na lepší časy a že za pár let budou všechny lži vlastizrádců a přisluhovačů zla, jinak se to nedá nazvat, to je čisté zlo, umlčeni a skutečná historická pravda znovu vyjde najevo a pak už nikdy se ze světa, z našich myslí a z našich srdcí
nestratí. Já vám děkuji za pozornost a přeji krásný večer.